Na jedné z posledních procházek mnou prošel taková jakási vědomá myšlenka toho. Už ani nevím, o čem jsem mluvil, určitě jsem o něčem mluvil, ale ono to ještě funguje tak jakoby nějak v pozadí, že se ještě něco dál projeví. Nebo jsem minimálně asi na něco myslel. Nebylo to jenom tak jako úplně spontánní, ale projela mnou taková myšlenka, že vlastně jak se ten prostor teď odvíjí, jak ho vlastně vytvářím a od kdy se to stalo, proč a jak se to děje, co se dělo předtím, jak to, že teď si tyhle věci uvědomuju. A je to od léčby, no. Je to prostě od té doby, co jsem byl v léčbě, z které mě vlastně propustili, to bylo 3.3.2025. V té léčbě se přihodilo nějaký, dejme tomu, budeme tomu říkat probuzení, takže během roku a půl, dejme tomu, tak nějak, když to budu zaokrouhlovat, se udály fakt fantastické věci. Fakt fantastické věci. Úplně ani to neumím popsat, jak neuvěřitelný to je, jak to vnímání a to uvědomování si, to procházení tím prostorem, tím bytím a vším, jak je najednou úplně jiný. Přitom vlastně to zas tak jiný úplně nemusí být, nebo vlastně nebylo, nebo není, ale to vnímání toho všeho jiný je. A říkám si, co všechno je vlastně úplně jinak, co všechno prožívám, co zažívám, jak od té léčby, protože to asi beru tak jako nějaký bod, od kterého se můžu odpíchnout, že se, dejme tomu, život změnil. Co jsem vlastně všechno prožil. Já když si vezmu, co jsem za ten rok a půl, no a vlastně ani necelý, protože v léčbě jsem byl půl roku, nějak se tam něco třeba událo v nějaké polovině té léčby, nebo možná těsně za polovinou, tak za necelý rok a půl, co se vlastně všechno stihlo tady v tom prostoru, k jakému pochopení, nějakému zvědomění věcí, tomu, co jsem zažil, kde jsem byl, jak ten prostor se vlastně vyvíjí, jak to všechno roste, jak se to tvoří, ale jak to je tvořeno mnou skrze mě, to, co vlastně vyzařuju do toho prostoru, on pak nějak reaguje, třeba ve formě mé máti, bez ohledu na to, jaký máme a nemáme vztah, jak si třeba jako nějaké bytosti úplně jakoby nerozumíme a je to takový jaký celoživotní boj tady v tomhle, ale projevuje se to tak a ona to prostě projevuje po svým, všechny tady ty věci. Ale oni se projevují i od jiných lidí. Skrz jiný lidi mi bylo dopřáno, abych se účastnil třeba Avatar Festu v Seredi. Prostě přichází úplně věci, které, pojď tady bakivko, který by předtím asi nepřicházeli, nebo možná přicházeli, ale bych si jich nevšiml, ale skoro bych řekl, že nepřicházeli, protože se vlastně pohybuju v nějaké jiné společnosti, nebo jak to nazvat, v jiných úrovních vědomí, takhle bych to řekl. V jiných úrovních vědomí, v něčem úplně jiným. Podívejte na to, jak když to sluníčko vychází, jak ta barva je taková jiná, taková klidná. Ono to asi není vidět na tom telefonu. No je to prostě jiný celý takový. A pojď ty pejsku. Takže se všechno projevuje a děje se to tak úplně diametrálně jinak. Předtím jsem žil fakt život takovej prostě nahoru dolů, ten fast line life. Prostě to tak jako bylo fakt divoký. A to neberu, to nemluvím o tom desetiletým aktivním, těch 10 let to bylo fakt jakože aktivní užívání návykových látek. A já jsem s tím měl zkušenosti předtím, ale ne tak extrémně jako v těch 10 letech. A teď se všechno děje jinak, ten prostor je úplně jiný, zažívám úplně jiné věci. A během toho roku a čtvrt a něco třeba jsem zažil fakt něco, co jsem předtím dlouhý roky nezažil. Něco, co se předtím vůbec nezobrazovalo.
nebo možná jo, ale nebylo to prostě viděno z mé strany. A pojď Bakivko, pojď tady, pojď vodičku, pojď si napít vodičky. A vůbec, a pak se to následně vlastně nedělo. Ale teď během toho roku zažívám věci, uvědomuji si prostě věci, cítím věci úplně jinak, krásně. A byl jsem v Indii, v Nepálu, v Peru, krásné poutě. Další otevřené věci jsou přede mnou. Mám nějaký bucket list, v kterým mám napsané věci, co bych chtěl, který mám už vlastně rozjetý, dá se říct, ne, že co bych jenom chtěl, ale něco pro to dělám. Pojď, jdeme. Něco pro to dělám. Ono se to sice děje všechno samo, nějakým způsobem, ale nejde jako sedět jenom tak na zadku a říct si, jo, ono to přijde samo, ono se to bude dít samo, teď to všechno samo bude. Takhle to zase úplně není. A mám třeba další věci, co mám před sebou, úplně krásný, už termín třeba holotropního dýchání, fakt zajímavé věci, které bych předtím jenom tak nějak odhrnul. A místo třeba holotropního dýchání a nějakého stavu změněného vědomí bych si dal něco jiného, abych ten stav měl změněný. Teď mi to přijde sice srandovní, ale ono to v té době srandovní nebylo. To bylo prostě jediné, co mi přišlo do hlavy. No a tak jak jsem se úplně jakoby nostalgicky zapřemýšlel nad tím, nebo to přišlo samo, co vlastně všechno jsem během tohoto roku a čtvrt prožil. No to je úplně neuvěřitelný, co jsem vlastně stihl i vnitřně, kde jsem byl, co jsem zažil, co jsem viděl, co se odehrálo, mimo teda ještě třeba nějaké ztráty celého komplet zavazadla z Peru. Prostě zavazadlo komplet není a to pořád řeším s aerolinkama, to je taky prostě dlouhý, nekonečný běh, no snad to jednou skončí a snad aspoň třeba dostanu nějakou kompenzaci, protože ono to stálo pěkných pár peněz. To nejenom ten batoh, v kterým ty ostatní věci byly, jako jo. Ale já bych radši teda zpátky ty věci, než peníze. Ale no to je jedno. Takže i takovýhle ztráty, ale to jsou takové jakýsi hmotný, to není zase taková katastrofa. A spíš co jsem nabil jako tady v tom, jako v prostorově, energeticky, to je úplně neuvěřitelný, až skoro neuvěřitelný, když srovnám ten život teď s tím životem, co byl předtím. Když se budu bavit o tom mezníku, že ten mezník je ta léčba, tak no tak to je fakt síla. Je to síla a ty věci se dějí dál, ty plány jsou další a vlastně letos zase letím v září do Indie, do Nepálu. Teďka máme takovou s kamarádem, už jsem o tom mluvil, jedeme do Chorvatska, takovou naši, já jsem to popisoval už v jiném videu, teď o tom nechci úplně mluvit. Budu určitě dávat nějaký videa z toho Chorvatska, protože to, myslím, že z mýho pohledu, já teďka trošku tvořím domněnky, ale z mýho pohledu to bude stát za to, protože pojedou opravdu spolu dvě bytosti, které jsou fakt v energii propojený a my vedeme poměrně takový, pro nás aspoň hluboký myšlenky, ale pro někoho to může být sranda, ale určitě budu dávat videa, budeme se chtít jako pověnovat těmto věcem. A tohle je taková jako duchovní mini pouť, tomu já říkám. A je tady to prostě krásný. Tady ten úsek je fakt nádherný, to je takový tunel jakoby udělaný, ale přirozeně rostlej ze stromů a ta stezka tady, no to je krásný. Takže že vlastně jak jsem šel a jak mě přepadlo tady to jakýsi vědomí a jakýsi prožití v tom malým títěrným okamžiku, to prožití toho, co se všechno děje, tak já ani nevím, jak to popsat. No bylo to povznášející, takový hřejivý, krásný, šťastný. Ten moment byl prostě úžasný a on se děje dál, ten prostor tvořím já. To, že třeba ho někde někdo jako vytvoří, ale vytvoří ho na základě toho, co já někam vyšlu. Takže to může být i jakoby další strana.
nemusím nutně dělat všechno já sám sebou jako bytosti. Můžou to být i druhé bytosti a jsou, ale je to na základě toho, co vysílám, co je vysíláno. Takže stejně ten prvopočátek je někde u mě. A no co je, Bakivko? Tak utíkej. No běž, prosím tebe, tak volno, Bakivku. Já nic nemám, nic ti nedám, utíkej. A to je vlastně to nejdůležitější sdělení. Takový bilancování toho roku a čtvrt, dejme tomu teda, nebo roku a půl, když to teda shrnu komplet do té léčby, tak je to fakt úžasný. Vůbec jsem nad tím nepřemýšlel, až teďka, jak mě to napadlo, tak se najednou staly věci, neodkládám je, prostě se dějí hned. Dějí se hned a není co odkládat, protože už zítra třeba může být to, že už se nikdy nic jiného dít nebude, protože tady třeba nemusím být, že? Může mě tady někde srazit auto, nebo spadnout na mě strom, nebo Bůh ví, cokoliv, to je jedno. Takže dávám do toho prožívání takovou intenzitu. A to prožívání se ještě víc zintenzivňuje tím, tou vloženou energií.